Dnešní moderní bitevní tanky, které napříč armádami světa můžeme vnímat, jsou výsledkem usilovného mnohaletého vývoje. Počínaje primitivními obrněnými vozidly s mizernou palebnou silou, přes ty lépe obrněné s účinnými zbraněmi až po ty nejmodernější s nejpokročilejšími systémy vůbec. Tanky v průběhu věku od svého prvního nasazení v první světové válce prošly zásadními změnami, co se schopností týče. Vedle moderních bitevních tanků dnešní doby už tyto historické kousky vypadají poněkud směšně a nikdo z vás by ani omylem nepomyslel na to, že kromě muzeí se s těmito legendárními stroji už nelze tváří v tvář setkat. Co když tomu je ale trošku jinak? Tyto válečné vykopávky s prominutím nejsou vždy jen pouhou vzpomínkou a ať je to k nevíře, přes svůj vysoký věk jsou některé z nich po modernizaci a přezbrojení stále v provozu u armád celého světa a dokonce bez větších obtíží mohou čelit i těm novodobým bitevním tankům. Proto se pojďme nyní podívat na top 8 nejstarších tanků, které armády světa využívají dodnes. 8. místo M41 Walker Bulldog. Prvním umístěným v dnešním žebříčku je všem dobře známý americký lehký tank M41 Walker Bulldog, který nahradil svého staršího předchůdce M24 Chaffee. Hlavní úlohou tohoto lehkého tanku byl především průzkum nepřátelských jednotek, přičemž oproti předchůdci disponoval ještě lepší palebnou silou, 76 mm kanónem. Poprvé byl zařazen do služby bezmála před 70 lety, tedy roku 1953. Tank byl mobilní, manévrovatelný a nesklamal ani svým pancéřováním, které bylo na lehký tank více než dostatečné. Na opačné straně byl poněkud hlučný, což bylo značným handicapem k přihlédnutí na roli tohoto tanku. Utajený průzkum. Měl velkou spotřebu a byl příliš těžký, což bránilo tankům tohoto typu být letecky přepravováno. M41 byl první poválečný americký lehký tank, který byl ve velké míře exportován do jiných armád světa. Prodán Spojenými státy byl například do zemí Brazílie, Španělska, Chile, Dominikánské republiky, Guatemaly, Nového Zélandu, Tajvanu, Tuniska a mnoha dalších. Řada těchto zemí M41 modernizovala, aby byla nadále bojeschopná a dokonce některé ze zmíněných států je využívají i dodnes. Mezi ně patří ku příkladu Tajvan, který má k dnešnímu dni 675 těchto tanků. 7. místo AMX-13. Mezi další staré tanky, jež jsou využívány dodnes, patří i francouzský lehký tank AMX-13. Počátek produkce těchto tanků se datuje k roku 1952. AMX-13 sloužil pod francouzskou vlajkou, nicméně byl odkoupen minimálně 26 dalšími státy. Některé zdroje uvádí, že 4300 těchto tanků bylo vyrobeno přímo pro francouzskou armádu a dalších 3400 pak bylo exportováno. Tanky AMX-13 byly vyřazeny z výzbroje francouzské armády v roce 1980, což už však neplatí o těch exportovaných, jelikož minimálně 10 států napříč světem tyto lehké tanky využívá i dodnes. AMX-13 prošly řadou modernizací, mezi které patří například systém řízení palby, přechod z benzínových motorů na motory dieselové a v neposlední řadě i zvýšení všech hodnot pancíře, aby se prodloužila jejich životnost a zároveň byla stále schopná čelit tankům moderním. 6. místo M48 Patton. Na řadě je další americký tank, jež jako první dosáhl statusu MBT první generace. Byl uveden v únoru roku 1952 a jeho výroba pokračovala až do roku 1961, přičemž se stihlo vyrobit na 12 000 kusů těchto tanků. Nasazeny byly zejména během vietnamské a studené války. M48 A1 a A2, což byly prvotní provedení tanků, byly počátkem roku 59 upgradeovány na verzi A3. Několik z nich zůstalo ve výzbroji některých armád i dodnes. Postupem času však byly významně modifikovány v oblastech palebné síly, mobility a ochrany posádky za účelem zvýšit jejich efektivitu na moderních bojištích. Největším operátorem modernizovaných M48 je v současnosti turecká armáda, která má ve svých stavech více než 14 tanků tohoto typu. V závěsu za nimi je Tajvan, který jich má zhruba 500. 5. místo T-54/55. Sérii těchto sovětských bitevních tanků nemusím asi nikomu z vás blíže představovat, jelikož byly dříve využívány i naší armádou. Poprvé byly představeny roku 1947, těsně po skončení druhé světové války. Od jejich uvedení tanky T-54 a T-55 sehrály roli ve více než 20 ozbrojených konfliktech. Ruská armáda stáhla poslední kusy těchto tanků z aktivní výroby v roce 2016. Byly to nejrozšířenější tanky,
jež byly ve světě využívány a i přes jejich stáří 75 let jsou nadále součástí výzbroje ve více než 50 státech, a to zejména v zemích třetího světa. Odhaduje se, že tanků T-54 a T-55 bylo vyrobeno něco mezi 86 až 100 tisíci kusů. Jednalo se o první sovětské tanky, jež byly vybaveny efektivním mikroprocesorovým systémem řízení palby, který zvyšoval pravděpodobnost zásahu první ranou 3x až 4x, a taktéž se jednalo o jediný tank na světě odolný proti účinkům nukleární exploze. Čtvrté místo, Centurion. Na řadu nyní přicházejí Briti, kteří v dnešním žebříčku žádný tank doposud neměli. Centurion byl v poválečné éře druhé světové války primárním bitevním tankem britské armády. Byl představen roku 1946 a byl v té době právem považován za jeden z nejúspěšnějších poválečných konceptů tanků s využitím v prvních liniích válečných konfliktů až do let 80. Jeho první ostré nasazení bylo v korejské válce v roce 1950 po boku amerických jednotek. Do dnešního dne jsou používány v několika zemích, ku příkladu v Izraeli nebo v Jižní Africe, kde byla provedena nejvýznamnější modernizace tohoto tanku. V průběhu věků tento tank dále využívali země jako Rakousko, Kanada, Indie, Irák, Nizozemsko, Švédsko, Švýcarsko a mnoho dalších. Třetí místo, M4 Sherman. Před sebou vidíte doslova americkou legendu, která sehrála významnou roli během druhé světové války. Výroba tohoto stroje počala roku 1942 a skončila roku 1945 s celkovým počtem vyrobených 50 tisíc kusů. Byl to jeden z nejvíce rozšířených středních tanků, které byly v tomto období nasazovány do boje. Využití těchto tanků po druhoválečné éře však neskončilo. Nasazeny byly ku příkladu i v korejské, arabsko-izraelské a vietnamské válce. Paradoxní však byla indicko-pakistánská válka, kdy M4 Sherman čelil sám proti sobě na obou stranách. Byť se jedná o tank starý 80 let, což je jeden dlouhý lidský život, ve výzbroji izraelské armády byl až do roku 1980 a do dnešního dne jej má v počtu 3 kusů ve výzbroji paragvajská armáda jako jeden z typů bitevních tanků. I přesto, že Paragvaj používá primárně pro operační cvičení, je celkem úsměvné, že už během druhé světové války měl M4 Sherman značné mezery v porovnání s tanky Wehrmachtu a i přes všechno tohle je používán i dodnes. Druhé místo, M3 Stuart. Starším a poněkud menším bráškou M4 Shermana je neméně známý lehký americký tank M3 Stuart, jež si v dnešním žebříčku také zasloužil své místo. Výroba tohoto tanku započala o rok dříve než u M4 Shermana, tedy roku 1941. K prvnímu bojovému nasazení došlo v listopadu téhož roku britskou armádou, kam byl v rámci dohody zapůjčován. Největší roli se hráli v bitvě o město Tobruk. Britští vojáci však nebyli z tohoto tanku moc nadšení. Kritizován byl především 37 mm kanón, který se proti nepřátelským cílům jevil jako příliš slabý. Na druhou stranu posádky chválily rychlost a spolehlivost. Od léta roku 1942 byly Stuarty postupně stahovány z předních bojových linií a začaly být používány především jako průzkumná vozidla. Jejich vysoký věk a velmi zastaralá výzbroj nebránila však některým zemím k používání těchto tanků i do dnešní doby. Paragvaj, tak jako u Shermanů, využívá aktivně i tyto tanky v celkovém počtu 14 kusů. Rozdílem není ani to, že i M3 Stuarty zastávají roli hlavně výcvikových tanků v paragvajské armádě. 10 z nich bylo předěláno s repasovanými motory a také byly zaměněny původní 30 mm kulomety za kulomety 50 mm. První místo, T-34. Na scénu nepřijíždí, ale spíš přikulhává ten nejstarší dědoušek a pamětník, který byl odkojen v Sovětském svazu od roku 1940. Jedná se bez pochyby o tu největší ikonu druhé světové války, která i dodnes zdobí některá místa naší republiky, protože i u nás tvořil dlouhou dobu jádro výzbroje naší armády. Tank T-34 nejvíce proslavila operace Barbarossa, kde byl opravdu v astronomických počtech nasazován proti německé armádě. Bylo dohromady vyrobeno 84 tisíc kusů v několika variantách, což je až neuvěřitelné. Do dnešního dne je více než 130 tanků T-34 stále v provozu. Podle Mezinárodního institutu pro strategické studie má 9 zemí stále tento legendární tank ve svých zásobách. Mezi ně patří pro příklad Kuba, Jemen, Kongo, Guinea, Severní Korea, Laos a Vietnam. Vietnam jich má 45 v provozu schopném stavu. A to není špatné na tank starý 82 let.
Tankisté, děkuji vám za sledování dnešního videa a doufám, že jste se opět něco nového dozvěděli. Snad se vám díky dnešnímu videu zase o něco rozšířily obzory v námi oblíbeném světě tanků. V dalších videích se na vás budu těšit. Děkuji vám za like, odběr či sdílení.